Dobrý den, milí přátelé. Vítám vás u další promluv Zdenky Blechové. Před chvilkou jsme skončili webinář a ani jsme se nemohli rozloučit, jak nám spolu bylo hezky. Uvědomila jsem si, že tento webinář byl opět jiný než předcházející webináře. Díky tomu, že jsem v sobě zase našla další větší klid v duši, tak jsem mohla tento klid zase pouštět do okolí a díky tomu všichni ten klid více zaznamenali a cítili se víc hezky. A proto jediné, co může vyléčit duši, je váš klid. Svým klidem, kterým budete působit na ostatní, léčíte vše okolo sebe. Proto i teď toto období, které prožíváme, nás nutí se sklidnit. A teď si zkuste sami v sobě odpovědět na otázku. Jsem klidná, nebo nervózní, nebo chaotická? A dle odpovědi, kterou teď sobě dáte, byste k sobě měli přistupovat. Protože každý z nás jsme vlastně odpovědní za chod planety a celého vesmíru. Pokud budeme mít v sobě klid, všechno v klidu bude plynout. Pokud budeme mít v sobě chaos, všechno okolo nás bude čím dál ve větším chaosu. A tento chaos vždycky v minulosti plodil zlo. Protože, jak se říká, z chaosu všechno povstává. Nebo budete nervózní a z nervozity můžeme udělat zase věci, které nebudou příjemné nám ani ostatním. A proto bychom si měli chránit naší planetu, protože už není za 5 minut 12, ale je za 30 vteřin 12. A jak vesmír říká, abychom si mohli ochránit naši planetu, musíme to udělat změnou myšlení. Protože jak myslím, tak konám a z toho tvořím vše okolo sebe. Proto i toto období, které nás vrací do klidu, ne náhodou, bychom měli využít pro svůj další rozvoj. Protože čím více se duše dostává do klidu, tím více vlastně i ty následky jejich činů budou v pohodě a ona se nemusí bát toho, kam jde. Čím více duše se bude bát, tím více ji všecko bude dotýkat a ona se třeba může dostat tam, kam vůbec nechtěla. Pokud v současné době vám odchází někdo blízký z vašeho života, pokud v současné době třeba o něco přicházíte, přijmejte to s povděkem. Netrapte se tím. I mě teď odchází z mého života můj 15-letý kocourek. I já jsem třeba měla v sobě pocity smutku, pláče, bolesti. Protože samozřejmě, když s někým sdílíte delší dobu nějaký vztah, tak si mezi sebou uděláte srdeční vazby. Tyto srdeční vazby, aby se zase mohly pustit, tak jsou to takové struny na liře, které musí vždycky prasknout. A každé prasknutí, každé struny bolí. A proto bolest je zapotřebí si dopřát, je zapotřebí smutek vyplakat, protože s největší cit se vlastně rodí z bolesti. A smutek vás učí se rozloučit s minulým a připravit vás pro budoucí. I já jsem si právě musela touto bolestí rozpojit pouto se svým kocourkem a díky tomu smíření v sobě jsem našla zase větší mír ve své duši. Všechno nás vede, dá se říct, do klidu. A vesmír ve skutečnosti funguje tak,
že vám postupně bere berličky, abyste se neměli o koho a o co opírat, ale abyste tu berličku mohli najít sami v sobě a mohli se o sebe opřít. Jakmile to dokážete, jste v klidu a ten váš klid může právě mít i význam pro to vaše okolí. V současné době odchází třetí okruh duší, který zde na planetě pobýval věky, něco se naučil a může odejít do vesmíru. Přichází sem nový okruh duší, který se sem jde učit a případně nám chce pomoci v záchraně planety. Víte, a druhý okruh duší, který zde pobývá, vlastně bude přemístěn do okruhu duší, které teď odešly. A proto, když na někoho nadáváme, že nepracuje stejně jako my, tak si časem budeme muset prožít jeho roli, abychom pochopili a poznali. To znamená, že třeba, dejme tomu, jste zaměstnavatel, nadáváte na zaměstnance, že nepracují tak dobře. Zaměstnanec zase nadává na zaměstnavatele, že třeba ho nechápe. Ale ten zaměstnavatel byl také dříve zaměstnancem. A třeba má už napracováno, odejde do vesmíru a ta duše toho zaměstnance půjde na místo zaměstnavatele. A bude zase se potýkat s dušemi zaměstnancům, které přišly za ní. A tak to vždycky bylo a vždycky od nepaměti bude. Vše je provázeno v cyklech. Všichni se učíme. O tom je teď nová kniha, kterou právě dopisuji. A je to kniha Cesta duše a ne odkud kam jdeme. Ten mimínek vlastně se mnou celou tu knihu napsal, kocourek. Jakmile jsem knihu dopsala, věděl, že už může odejít. A tak to ve vašem životě vždycky vedle vás pobývají bytosti, které vám pomáhají ve vašem životním plánu. A jakmile cítí, že vám pomohli a že máte splněno, že jste na konci třeba svého poslání, tak odejdou. A proto nemějte za zlé některým duším, že odchází z vašeho života. Splnili své poslání a vy jim dopřejte volnost, aby se mohli sami zase zrodit v jiném prostoru a mohli si užívat života jinde. Neboť každá duše se rodí do určitého časoprostoru tak dlouho, dokud nepochopí své chyby, dokud tam má závazky, dokud v tom časoprostoru má své závislosti. Teprve, když tady toho všeho se oprostí, tak zase čistá se může vrátit do prostoru vesmíru. Tak to jenom tak dneska zamyšlení nad životem o tom vlastně, že všichni se teď učíme jít k sobě, abychom správně naplnili své poslání. A proto třeba duše třetího karmického cyklu už si natolik věří, že ví, že nepotřebují očkování, že jejich srdce je ochrání. Naopak třeba duše druhého karmického cyklu se těší na očkování, protože mají strach, že by vlastně bez toho očkování nepřežili. Někteří zase si dávají pozor na dezinfekci, protože se bojí, aby se nenakazili. Jiní strach nemají a proto se nenakazí. Strach je nižší frekvence a proto ty duše, které se pohybují v nižší frekvenci, jsou náchylnější vlastně k nemocem. Duše, které už se pohybují ve vyšší frekvenci, jsou, dá se říct, chráněny, jsou blíž vesmíru a tam odtud k ním proudí úplně jiná pásma, která je chrání.
Takže nemějte za zlé někomu, že se chová tak a druhý tak, ale následujte své srdce, protože vaše srdce vám vždy napoví, co je pro vás nejlepší, co je pro vás správné a nikdy vás nezradí. Mějte se hezky a zase u dalších promluv za týden naslyšenou a naviděnou.